V sobotu 6. června se na Svitavském stadionu odehrály hned 3 fotbalové zápasy. V prvním z nich dorostenci U19 remizovali s Vysokým Mýtem, ve druhém dorostenci U17 s Mýtem prohráli 0-1. A v 16 hodin začal přátelský zápas A týmu proti Dolnímu Újezdu. Z něho jsou i naše záběry. Jsem rád, že vlastně jsme se jako kluby krajského přeboru začali domlouvat na tom, že by stálo za to si odehrát přátelské zápasy. Prvním přátelským zápasem byl zápas s Moravskou Třebovou, kde jsme zvítězili a myslím si, že to bylo vidět, teda, že nějaká přestávka byla, protože se domnívám, že jenom tréninky nestačí, protože takovou tu herní chuť a vše, co patří k zápasům, je možné získat až během nasazení a zápasu. Další zápas přátelský byl s Lanškorounem, také mužstvem, které s námi hraje krajský přebor. Zde jsme také zvítězili 4-3. Myslím si, že je vidět zde trošku i to uvolnění, že to není přímo mistrovský zápas, protože padá hodně gólů a pro nás je příjemné především, že tím, že B mužstvo nehraje, takže trenéři mění sestavy. Možná, že je to dobře také kvůli tomu, že zjišťují, že i další hráči, jak jsou na tom po té stránce herní, fyzické a tréninkové, takže to beru jako velké pozitivum. No a dnešní zápas byl třetím zápasem, zde jsme viděli 8 gólů našeho mužstva, tak beru, že ta spokojenost zřejmě s proměňováním šancí tady je, ale pořád beru, že jsou to přátelské zápasy, že to není opravdu to, co vidíme, když se hraje o body. Sobotní zápas se stal pro Svitavy exhibicí. Po 90 minutách si hráči Újezdu odnesli porážku 8-1, což je i na poměry soutěže solidní výprask. Jednotlivé góly si nyní připomeneme. Jako první se trefil Vít Ehrenberger. Na 2-0 zvýšil Jakub Novák a na 3-0 upravil opět Ehrenberger. Čtvrtý zářez na Svitavské pažbě přinesl Jiří Jukl a potom se poprvé a naposledy trefili hosté. Pátý gól svitavských střílel Michal Horák. Po něm se dvakrát trefil Jakub Válek a poslední míč za záda újezdského brankáře poslal opět Horák. Svitavy A, Dolní Újezd 8-1. Zatímco sezona 2019-2020 byla kvůli nákaze COVID-19 úplně zrušena, ta nadcházející by měla fungovat podle běžných pravidel. Z Krajského fotbalového svazu jsme se dozvěděli, že zahájení bude tradiční, tak jako vždy. Poslali nám informace o tom, kdy by se mělo zahájit první kolo, což by mělo být mezi 8. a 9. srpnem tohoto roku a následovat další kola, tak jak je to v rozlosování, až zhruba do poloviny listopadu. Uvidíme, jak se bude dál vyvíjet situace a věřím tomu, že ty soutěže krajských přeborů začnou v tomto období. Ten podzim se nám moc nepovedl. Věřil jsem tomu, že ta nová sezóna minulá začne lépe a že tu kvalitu proměníme v lepší výsledky. Nepodařilo se. Na druhé straně jsme skončili po podzimu v polovině tabulky. Věřili jsme tomu, že po zimní přípravě se zkvalitní hra
ač už po fyzické přípravě, ale myslím si, že i po té herní. Takže jsme byli natěšeni. Myslím si, že hoši otrénovali poctivě na to, aby zlepšili své výkony na jaře. No. Jaro dopadlo tím, že vlastně nastoupil koronavirus a všechno se zrušilo, což byla škoda na jednu stránku, na druhou stránku to vnímám, takže aspoň z mého pohledu, že těm klukům prostě ten fotbal chybí. Je krásné vidět, že ho mají rádi a že se najednou zjistilo, že opravdu v momentě, kdy ten fotbal nehrají, že jim chybí a ono je to teď vidět i na tom tréninku, i na té chuti opět vlastně začít ten sport mít rád a hrát tak, jak ho mám rád v duši. Jo, že to není o tom, že by museli chodit, ale že prostě mají opravdu rádi.